Vítejte u mého dalšího videa. Dnes se budeme bavit o Baxovi. Nevím, co si o něm myslíte vy, ale podle mě to jak se říká lidově svině. Chová se totiž jako kouzní, který vyplachuje dětem hlavy a jejich mozky pak kompostuje. Hodně lidí by řeklo, no on je prostě dovětší v tom, co dělá. A to by měli pravdu. A však to neznamená, že ho v tom máme podporovat. A co mi na tomto YouTube tak vadí? No, překvapivě jeho videa na které se dívají hlavně děti, které se sotva naučili chodit a už neví, co se životem. Totiž každé dítě, které má v plánu větrůst, si jednou uvědomí, že je to píčovina. Uvědomí si, že Petr hodiny a hodiny svého času na to, aby se koukal na trvoucího týpka, který zná tak pět a půl slova, točí let's play, které ho nebaví a neví nic o životě mimo Dragon Ano, já jsem se díval na Baxe a nejsem na to nějak zvlášť pišný. Ale pak pokud máte kolem sebe někoho, kdo Baxe sleduje, ukažte mu toto video, ať ví, že je totální vypatalec.